V tomto videu si ukážeme, jak vyměnit návratový systém, takzvaný PEDI, ve vašem jojo. A je to hrozně jednoduchý. Potřebujete k tomu akorát jojo, dva náhradní PEDI a nůž nebo nějaký nástroj, kterým vyšťouchnete původní PEDI z jojo. Začnete tím, že rozšroubujete jojo, vyndáte ložisko, vezmete si nůž a původní pedy vyškrábnete ven. Jeden. Druhý. Rozhodně zkontrolujte, hlavně u kovových jojí, jestli vám nezůstal nějaká špína, nebo bordel, nebo masnota, nebo zbytky pedů uvnitř drážky na návratový systém. Pokud jo, tak vemte něco špičatýho, pořádně to vyčistěte, odmastěte a rozhodně zkontrolujte, aby tam nic nezůstalo. Jinak se vám budou pedy odlepovat, bude ten nepořádek lézt do ložiska, jo se vám bude vracet a nebude vůbec fungovat tak, jak má. Když máte ten prostor vyčištěný, vezmete ped, odlepíte spodní nálepku a tím pádem odkryjete lepící stranu celého pedu. A vložíte ho opatrně přímo do té drážky. Ped nastavíte tak, aby přesně zapasoval a pak ho zatlačíte dovnitř. A to samé uděláte i na druhé straně. Lepíte lepící plochu, vezmete PET přesně to naměříte a PET zamáčknete dovnitř. Vezmete ložisko, nasadíte zpátky, jo, zašroubujete. A je to. Hned se vám jo bude líp vracet, budou lepší bindy a celkově se vám s tím bude jojovat daleko líp.